Zdravím všechny pařny, tady je Michal Bodas a vítejte u dalšího dílu z mé série gameplayů Download the Binding of Isaac Rebirth Savior Mod. A co si dneska dáme? Dáme si něco, za co jsme ještě nehráli, jako například Lilith. To by měl být Azazel. Tak uvidíme, co to bude. Říkal jsem si, že chci dát dneska challenge, ale rozmyslel jsem si to a zkusíme si zahrát za Lilitha. Uvidíme, jak to bude. Máme Pandora's Box na začátku, takže ten použijeme až na nějakým dobrým patře. A máme Scorpio taky, máme Halo of Flies, máme všechno ostatní. Vypadá to, že jsme ženská, ale takže my jsme Azazel, ale my jsme jakože v podstatě vypadáme jako Eve, trošku dalo by se říct. Aspoň z mýho pohledu se to tak jeví. Tak a umíme lítat. Samozřejmě. Já už jsem normálního, jakože normální ran jsem nedával ani nepamatuju. Jsem vždycky, a tak, pojď, jsem dával challenge poslední dobou, hrozně často. A normální run tady Isaaca mi chybí. Jako, hraju samozřejmě na Twitch, jo, na streamech hraju normálního Isaaca, ale to je originální Isaac, to není žádný modovaný. Takže, OK, buď to nevidíme na srdíčka, protože máme jo, Curse of the Unknown, dobrý. A nebo máme žádný srdce, což by bylo dost nepříjemný. Nicméně z tohohle dostaneme modrý srdíčko a nějakou Cube of Meat nebo Ball of Bandages. A já jsem doufal v Cube of Meat, ta je moje oblíbenější z těch dvou, takže máme plnou orbitální ochranu teďka. Což je super. Tady ten velký plamínek, ten musím zničit. A samozřejmě taky to Cube of Meat dává damage i normálním všem nepřátel. Ne jako Halo of Flies, který dává damage jenom lítajícím typům nepřátel. Což je takový trošku jako, že je mi to lehce k ničemu, protože lítajících nepřátel moc v Isaacovi není. Nicméně, dvě bomby, paráda. Nicméně slzy blokují pořád, což je fajn. Telepathic damage nepotřebuju, takže si vezmeme zpátky Pandora's Box a Monkey's Paw, ještě tady ten penízek taky. Nebudu ho tady nechávat na zemi. Small Rock? Ne. Zlatá skála, OK. Guppy, teda zlatá skála, zlatá truhla. Guppy's Collar ve zlatý truhle, to je relativně dost neobvyklý. Ale, oh shit. Myslím, že už jsme to viděli. Tak, tady v tom modu. No, jsem si to tam vzal, Lard, jo, to nás trošku zpomalí, ale přidá nám to nějaký dva životy, což je fajn. A já prostě půjdu do dalšího patra. Tak, nemá cenu chodit až zpátky za bosem, protože tady máme ideální cestu do Cellar 2. A měli jsme jenom modrý srdíčka předtím, tak to, ještě že jsem nedostal nějaký hloupý damage a nezabilo mě to. Tak nic, OK, to byl zbytečný pokoj. I když je to sacrifice pokoj, takže pořád tam můžete obětovat nějaký srdíčka, abyste měli šanci dostat nějakou zlatou nebo šedivou truhlu. Ale to já teďka zapotřebí rozhodně nemám. Já mám věcí docela dostatek. Ty červený srdíčka mi samozřejmě taky dovolej, abych dostal deal s ďáblem za červený srdíčka na tohle patře, což je daleko lepší než za modrý. A nějak se nám tady hrozně moc všude válej baterky. Je jich tady strašně velký množství těch baterek. A já vůbec nevím proč. A zrovna nemáme... Oh, já dostanu damage od Dingla, malýho. To je velice potupný. Balls of Steel, OK. To je fajn, do obchodu se asi nepodívám, jak to tak vypadá, protože na to nebudu mít peníze. A to se na nic, kolik jich tady je? Jenom jeden? To mi neříkejte, že je tady jenom jeden. A já jsem ho netrefil. Sakra. Tak, pojď. Dobrá, zabijeme ho pomocí Cube of Meat. Vememe si Tough Love, občas máme šanci, že vystřelíme Brimstone nový paprsek, který dává 3,2x násobek damage. U slz to funguje tak, že občas vystřelíte zub, který dává 3,2x násobek damage. U Brimstone se to vtahuje na celý Brimstone. Takže
Já se určitě chci stát gapim, takže si vezmeme tady tu kočku. V podstatě nepřijdeme o žádný život, dalo by se říct, když se to tak veme. Já je zastřelím oba, protože že jo, ta kočka by nás stála jedno červený srdíčko a my jsme měli dvě. Takže kdyby to byl normální item, tak bychom si ho vzali. Ty už upgrade a akorát by nám to sebralo to jedno černé srdíčko. Jenže kočka, co dělá, je, že když ji vezmete, tak to vždycky vaše životy schodí jenom na jedno černé srdíčko. Nezáleží na tom, kolik životů máte. Takže v podstatě to vyšlo úplně na stejno. Dalo by se říct. Nepřišli jsme o žádný životy navíc. Samozřejmě nejlepší je vzít Dead Cat, když máte jenom jedno červené srdíčko, že jo? Protože potom na tom jakoby jedno vyděláte, dalo by se říct. Ale teďka jsme ani nevydělali, ani neprodělali. Takže v pohodě. Book of Sin, ok, já ji použiju. Bomba se nám hodí. Chocolate Milk. Vůbec nevím, jak se projevuje s Brimstone. Myslím, že to nemá žádný efekt. Určitě to nemá žádný efekt, takže to nemusím ani brát. To byla oh, hej! Co to bylo? To jsem trošku nečekal teda, jak tam na mě vyletěl. Ale dobrá, nedá se nic dělat. Tady to patro mi zas tak dlouhý nepřišlo. Tak, ten Tears Upgrade nám pomůže, samozřejmě se nám bude rychlejc nabíjet náš Brimstone, což je vždycky fajn. Jsem věděl, že tady bude Secret Room. V podstatě jediná taková normální možnost, kde ten Secret Room být mohl. Byl tady ten pokoj. A já se teda asi podívám i do toho obchodu, no. Když už jsme nazbírali asi 10 centů v tom Secret Roomu. Možná, kdybych jako jo chtěl, tak mám šanci získat ještě 15 po tom, co vybouchnu tuhle tu skálu. Ale je to potřeba? Já myslím, že je to potřeba. Ale víte co, já půjdu na jistotu. Tak já pošlu tu bombu sem. A tak bychom ty peníze měli získat v pohodě. Takže Hive Mind nám dá gigantický mouchy a gigantický pavouky. Pavouci ne, že budou dávat dvoj a půl násobek vaší damage, ale budou dávat pětinásobek vaší damage a mouchy ne dvojnásobek, ale čtyřnásobek. Kamikaze mouchy samozřejmě. Což je super, protože máme velice dobře naběhnuto na to, aby jsme se stali gapim. A když se stanete gapim, tak na každý úspěšný hit, kterým trefíte nepřítele, spawnujete ty kamikaze mouchy. A když máte Brimstone, tak jich spawnujete hrozně moc. A když máte Hive Mind, tak to je naprosto šílený, jaký damage s tím dáváte. Takže proto se mi to tak líbí. Tak, umře na jed, umře. A tady to je Bible, která vám dovolí na pokoj lítat a taky instantně zabíjí Eatlips a máminu nohu. Kdybyste jako jo chtěli. Ale já si říkám, že ji nepotřebuju, Pandora's Box pro nás bude lepší. Tak, ah, dobrá. Tak jo. A takhle jsme se stali gapim. Gapy vám dovolí lítat, ale to se na nás nevztahuje. Samozřejmě, protože my lítat už uměli tak jako tak, ale budeme spawnovat. Vidíte to? Vidíte to? To je naprosto šílený. Tak já to zkusím zahrát co nejrychleji, jo? Zkusíme to projet. Tak, pojď. Hop, ty taky umři. Dobrý. Jako pořád budu chodit do treasure roomu a takovýhle, protože o ty přijít nechci. Nicméně to vezmeme svižně, jak rychle to zvládneme. Doctor's Remote, toho se ani nedotknu. Hierophant, ten si vemu. Tak, death karta by se nám možná ještě na něco mohla hodit, i když si nejsem vůbec jistý, jestli s nějakým pokojem ještě problémy mít budeme. Protože tohle vyšlo úplně nádherně. Kdybyste si samozřejmě tenhle seed chtěli zahrát, tak jste na začátku si určitě mohli všimnout toho seedu, když jsem tam dával pauzu, abych se podíval, jaký máme itemy. Takže můžete mít klidně to samý, pokud chcete. Do obchodu nemá cenu chodit, protože nemám dost peněz. A Swallowed Penny tam taky nechám. Chariot. Ten by možná nebyl úplně zas tak špatný, vzhledem k tomu, že máme Cube of Meat, ale vidíte to. Já myslím, že jich za stolik nepotřebujeme. Tak mouchy! Do něj! Docela snědli. Hop. Hop.
Tak když si vezmu Book of Belial, tak si zajistím, že dostanu na každém patře Devorum, takže já si vemu, tak vám to zvýší damage na pokoj. A z toho Pandora's Boxu jsme dostali párátka, který nám zvýší fire rate a zvýší shot speed, takže na nás se samozřejmě bude aplikovat jenom ten fire rate, já vám to zesvětlím trošku, zase samozřejmě, abyste tam něco viděli. Já tam sice pořád nic nevidím, ale vy aspoň něco vidíte, což je to důležitý, samozřejmě. Teď už možná ani nemusím chodit do těch curse roomů, co? Hop, co tam bude? Tyjo, kdyby tam byl Goathead, tak bych byl trošku naštvaný. Ne! Já jsem nechtěl, aby to byl teleport. Protože teď nedostaneme Devil Room. Sakra! Mamina kabelka vám dovolí mít dva trinkety. Což nevím, jestli budeme potřebovat. Nicméně je to dobrý to mít. Co je tady to? Vůbec nevím, co se stalo, ale něco tam vybouchlo. Tak to bylo možná ono. Tohle je ten. Tohle je Pinking Shears. Takže to nám oddělilo hlavu od těla. A z našeho těla se stal v podstatě takovej hodně silný meat boy. To vůbec nevím, co to udělalo, ale dobře. Vezmeme si malýho honta, protože proč ne? Já se musím vrátit pro tu Book of Belial. Jednou mi to přidá něco užitečného tady to a vy se všichni budete divit. Zatím se to ale nestalo. I když, co já vím, možná nám to třeba dalo Book of Revelations. Nebo něco takového, já jsem si toho akorát nevšiml. Ne? Proč se to nikde nezobrazuje, tyjo? Co to dělá? To mi přijde jako, že by to byl dobrý design, kdyby to něco takového dělalo. Protože takhle vůbec nevím, co se děje. Je to tam někde poznat? Ne, nikde to tady poznat není. Tak já nevím. Puberty? OK, ta nás nějak netrápí. Já strnu zpátky Book of Belial. Děkuju. Podívám se sem. A víte co? Proč ne? Já jsem chtěl sakra, aby mi to dalo modrý srdce. A to se nestalo. Možná si místo Book of Belial necháme tady to? Protože to vám odhalí celou mapu vždycky, když to použijete. A to je docela dost fajn, taky vám to má šanci dát modrý srdíčko. Což mám takový pocit, že budeme potřebovat. Takže co já udělám, já se podívám do tohohle Devil Roomu ještě, z Book of Belial. No, tohle jsem nechtěl, nevadí. A potom... no tak. Trotle. No, aspoň... něco si mi dal, tak ty vybouchneš teda. Nekompromisně. Za červený srdíčka, tady ti pěkně děkuju. Já vlastně můžu udělat tohle z toho. A můžu se tady podívat sem. A nebudu za to muset utratit žádný klíč. Což je pěkný. Kompas. Two of clubs vám zdvojnásobí bomby. Two of diamonds vám zdvojnásobí peníze. OK. Two of spades vám zdvojnásobí klíče. Two of hearts vám přidá nějaký životy. Nicméně, já teda hodím sem bombu takhle. A zkusím z toho získat nějaký modrý srdce. A podařilo se mi to, jako si taky zvím ten kompas, ten vám jen tak jako v éteru ukáže, kde se nacházejí jednotlivý pokoje, což teďka nevidíte, protože jsme samozřejmě odhalili celou mapu. Dobrý. Já jsem chtěl použít tu death kartu. Tyjo, já myslím, že se nám vyplatí použít tu death kartu na nějakém tom pokoji, na té v podstatě nezáleží. Třeba tady, tak ono to všechny zabije, půjdeme do obchodu, ještě nepoužiju Two of Spades, jo. Jak si můžete všimnout. Vemu si náplast, ta nám přidá jeden život a dá nám dvě modrý srdíčka, takže máme plný životy. A vemu si tady klíč, jo, začíná to být dost složitý. Teď půjdeme do toho, do Devil Room. Já jsem říkal, že budu pospíchat, ale nemá cenu nikam pospíchat.
Já rozhodně nikam nepospíchám. Tak půjdeme do Devil Roomu. Který jsme... Tady to tak nefunguje už, jo? To je divný. No to je jedno, necháme si Book of Belial dál. Teda, aby jsme měli 100% Devil Roomy. V normálním Isaacovi to funguje, takže když máte tu Book of Belial a dostanete ji klidně i potom, co jste bojovali s bossem a pak jdete do toho boss roomu, tak se vám tam Devil Room objeví. Ale tady už se mi po druhý stalo, že to tak nefunguje. Já jsem tam nechal tu Two of Spades. Samozřejmě. Jak jinak. Tak snad ji nebudu potřebovat, no. A mám takový pocit, že budu. Piercing slzy, piercing střely, ty jsou nám jako dosti dost k ničemu, protože to už máme vlastně. Ale nevadí, nedá se nic dělat. Full health. Oh. Ten se nám možná hodit bude. Ale s tím jedním srdíčkem spíš asi ne, protože ho stejně darujem do toho Ďáblovi, takže to bude výsledku jedno. Ne. Na to nemám bohužel klíče. Abych se podíval do obchodu, i když nemám peníze na to, abych tam něco koupil. Two of Diamonds. Tak, já si nechám Two of Diamonds. Ta nám pravděpodobně bude užitečnější než Full Health. Pravděpodobně. Není to úplně 100%. A kde jsme? Necropolis 1. Takže tady je pořád ještě nějaký normální boss. Dobrá. Všechny staty nahoru. Taky nám to přidá život. Což je dobrý. Já se teda podívám, co je tady. A co je tady. Dobrá, tohle je blbej Devil Room teda. Ten se mi vůbec nelíbí. Jak by se mi teďka hodilo tata, no? Ta full health. Tak třeba se nám vyplatí, ale. Vyplatí se nám? Já ti daruju klidně i ty modrý. OK. Speed up a range. Range vás s Azazelem ovlivňuje. Jo, kdybyste to nevěděli. Takže můžete mít pěkně dlouhý tenhle krátký brimstone, když nazbíráte spousta range upgradeů. Už se mi to jednou podařilo. A další HP a proč ne? Pravděpodobně jsem se měl zahrát předtím, než jsem hrál toho ďábelskýho, ale to nevadí. Tak necháme si credit kartu, protože ta nám dovolí vzít si cokoliv v obchodě zadarmo, nebo všechny itemy v obchodě zadarmo, po případě všechny itemy v Devil Roomu zadarmo. A já jsem zapomněl vrátit světlo zpátky. Sakra. Ale teď už jsem si na to vzpomněl. Takže to, i když teď je to zase tmavý to patro. Sakra. Jo, to by chtělo něco, co by tohle dělalo automaticky. Ale to pravděpodobně asi nic takového není. A já jsem si jistý, že někdo by to dokázal vymyslet, ale já mezi ty lidi rozhodně nepatřím. Tak já jsem se programovat vždycky naučit chtěl, jenže nikdy jsem nedosáhl na takovou úroveň, aby to bylo k něčemu. Jo. Jediný, co jsem dokázal naprogramovat, byla taková primitivní kalkulačka, ve který jste mohli násobit, krátit, odčítat, přičítat, dělit, prostě takovýhle standardní věci. Dokonce to umělo i desetinný čísla. Ale bylo to velice takový... Jak to říct? Další range up. Jako budeme neuvěřitelně rychlí, ale ty range upgradey, ty se mi líbějí. Že budeme mít další brimstone. Ta kalkulačka byla taková, ještě ji někde mám, myslím. Ale byla taková divná. BFF nám je k ničemu, takže já jsem modrý, za to nám je asi taky k ničemu, no nevadí, on si modrý střídíčko, musí klíč. A půjdu pryč, aby se to rýmovalo celý. BFF vám zvětší damage vašich familiérů, když máte o dvojnásobek. Je to takový hive mind, ale pro vaše familiéry. Já si tebe si zahrát můžu. Protože samozřejmě mám to. Mám Book of Belial, takže nestratím šanci. Dobrá, full health. Zrovna, když jsem ho potřeboval. Sakra. Já jsem ho chtěl zahrát dvakrát. Tři černý srdíčka. A jeden damage up.
To se mi opravdu líbí. A samozřejmě každý jeden damage up znamená, když to vezmeme hodně zjednodušeně, 4 bonusové damage pro každou mouchu. A to je opravdu hodně, když se nad tím zamyslíte. To je opravdu hodně. Ještě kdybychom použili Book of Belial, na což jsem si konečně vzpomněl, tak ta ženská umřela úplně hned. Tak jo, víte co, já nechci používat credit card, protože já se chci zbavit všech červených srdcí, které máme. Takže to udělám takhle. Paráda. Pentagram vám dá zvýší damage a o 1 a zvětší šanci na to, že dostanete Devil Room. A Bodon vám taky zvýší damage o 1,5, dá vám Fear Shot, taky vám sebere všechny černé srdíčka, které máte, nehledě na to, kolik to stálo. A nahradí je 6 černýma. Takže teďka máme plný život. Já si vemu Polaroid. Tak. A tady si ani tak jakože nic přímo vzít nechci. Nicméně můžu, že jo. Protože odsaď se dostanete hned a nemusíte tady bojovat. Takže já si mám Money Equals Power. A dostanu damage od plamínku. Sacramentská práce. Money Equals Power vám za každý cent, který máte, dá 0,04 damage. Což je 0,16 damage pro každou vaší mouchu. Takže to není úplně zase tak hrozný. Nicméně bych měl šetřit peníze, pokud s tím budu chtít něco udělat. A tady už si samozřejmě budu muset dávat pozor, protože všechno dává damage za jedno celé srdíčko, snad s tím nebudu mít zase takový problém a zjistil jsem, že jdu úplně opačným směrem. Dobrá. A tady to sice není úplně opačný směr, nicméně pořád je to směr špatný. Ale my umíme lítat, takže nás to moc netrápí. Takže jakože bych nakonec šel dobrým směrem. Vypadá to, že možná jsem nakonec i dobrým směrem šel. Mám spadl větší šance na drop modrých srdcí. Nicméně Monkey Paw, když se dostaneme na polovinu černého srdíčka teďka, nebo na polovinu modrýho, popřípadně na polovinu červeného. Možná je to dokonce i jedno modrý a jedno černý. Tak nám to na zem vedle nás pošle jedno černý srdíčko. Funguje to? Myslím, že 5krát, pokud se nemýlim, a potom vám ten trinket zmizí. Takže to nemůžete používat úplně pořád, samozřejmě, do nekonečna, abyste neměli šanci umřít. To by bylo hodně silný na jeden malej trinket. Hop, tak. Dokázal jsem to zvládnout bez úhony. Což je paráda. Nicméně aspoň na tohle patro jsem si možná mohl vzít tu Mom Sparrow, aby mi to dalo nějaký modrý srdíčka. Ale vypadá to, že je snad ani skoro nebudu potřebovat. Jo, já jsem tušil, že tohle bude špatný směr. Ale stejně jsem tudy šel, nebo ne tušil, já jsem to věděl, to nemohl být dobrý směr. Hop, tak. Zabij ho! Děkuju. To budeme celý tohle patro budeme takhle hrusně obcházet a toto ani není Excel patro, tyjo. Ušetříme jednu bombu. Když tu modrou skálu vybouchnu pomocí toho spacebar itemu. Ale opět narážíme na problém, že mám plný životy. No tak, vem ten klíč. Takže modrý srdíčka nepotřebu. Jenko, on to není samozřejmě zase úplně jako problém, jo. Je to problém, pokud bych ty modrý srdíčka opravdu chtěl. Tak. Další level Cube of Meat. Ten asi úplně nechci. The Moon. Strength. Credit card. Dobrá. Víte co já udělám? Já si toho Meat Boye klidně vemu. Žádný problém. Použijeme tady kreditní kartu, aby jsme si oba tyhle itemy vzali zadarmo. Tak, nebudeme za ně muset platit. A teďka udělám takovou jakože zbytečně chytrou věc, ale udělám ji tak jako tak. Dark Bomb, když se bere ze země 1,5 černého srdíčka, má šanci vám dát
Máš šanci vám dát jedno modrý srdíčko, po případě jedno černý, nebo kdy vám samozřejmě může dát červenýho pavouka, nebo modrýho pavouka. Pojď, vem to. A já potřebuju najít ještě jedno červený srdíčko někde, abych mohl dokonat svůj úžasný plán. Tak, tady ho nedostaneme. Dobrá, tak někudy jinudy. Samozřejmě použijeme Forget Me Now, aby jsme si mohli zopakovat celý tohle patro. A potenciálně dostat Devil Room znova. I když teďka už ten Devil Room nebudeme mít tak jistý, samozřejmě. Nebo ne tak jistý, nebudeme ho mít vůbec jistý. Protože nemám Book of Belial. Nechal jsem ji v tom Devil Roomu. Nedá se nic dělat. Tak, vybouchni tady to. Tohle je přesně to, co jsem chtěl. Tak. A teďka použiju tady to. A Dark Bomb nám všechny ty modrý srdíčka nadělí až tady. Vidíte to? Haha. To byl naprosto geniální plán. Takže kdybychom tady teďka přišli o nějaký životy, tak máme něco, jak je doplnit zpátky. A to byl ten můj velkolepej plán. Jako nebylo by to takový, teda teď to nebylo takový, jako kdyby opravdu šlo do tujího a já ty životy opravdu potřeboval, jo. Teďka je za stolik vůbec nepotřebuju v podstatě, takže je nám to úplně jedno, že jsme tohle udělali. Nicméně je dobrý vědět, že to takhle funguje. Tak, já mám mít boje teďka už, jo. Nemám orbitálního ochránce, ale mám panáčka, který vedle nás chodí a snaží se dávat damage ostatním. Curved Horn! Dvě damage navíc. Já jsem vlastně si mohl k tý Monkey Spaw vzít tu Mom's Pearl, teď mi došlo. Protože jsme měli máminu kabelku, která nám dovolí mít dva trinkety navzájem. OK, tak to zas tak nevadí. Máme Dark Bama, takže o modrý srdíčka stejně nouzi mít nebudeme. Každopádně, kdybych na to myslel dřív, tak by to bylo daleko lepší. Tak já se netěším na to poslední patro. To poslední patro je vždycky úplně totálně nejhorší v tom Savior modu. To je tak zbytečně hrozně, ono není zbytečně, ale je hrozně těžký. Že se bojím, že přijdeme o spousta životů, i když jsme takhle šíleně silní. Ale můžu se mýlit. Třeba to bude procházka růžovým sadem. Co já vím. Tak, luck up, OK. To jediné, co nám to zvětší z naší současné situace, je samozřejmě šance na poison. A taky nám to zvětší šanci na to, že naše damage bude větší díky tomu klukovi ušatýmu, jak on se jmenuje. A díky zubu. Tak, díky Tooth Shot. Nebo Teeth Shot možná, já nevím, jak se to jmenuje. Tough Love, každopádně. Víte co, já si Gimpio vemu. Když nás něco trefí, máme šanci. Tohle si nechci vzít. Tohle si nechci. Když nás něco trefí, máme šanci, že se vedle nás objeví modrý srdíčko. A já si teďka jenom dojdu tady pro ty modrý, který jsem na tohle patře nechal. Jenom abych si je doplnil, tak jsem si tady všimnul modrý skály. Nebojte. Pokud už zuřivě klepete do klávesnice, že jsem tam zapomněl modrou skálu, tak nebojte. Nezapomněl. A stejně tam bylo jenom modrý srdíčko. A já se podívám ještě sem, do té knihovny. Nebo vypadá to, že je to knihovna. Aspoň kompas to tak označuje. A vememe si Book of Revelations. Paráda, která nám bude dávat modrý srdíčka. Já jsem relativně spokojený. Si myslím, že to bylo docela fajn. Samozřejmě Guppy Spaw si brát nemusíme už, to jsou zbytečná ztráta tří modrých srdcí. Zase tmavý to je. To je hrozný, máme nějakou smůlu na tu tmavost. Tak a kudy kam? Protože máme jít směrem dolů, cestou půjdeme do Cross Roomu, tenhle nám dá taky spousta modrých srdcí, což je fajn. Jo, ty umřeli, ani jsem se nenadál. Tak. Ne, děkuju, nechci.
Naštěstí tady je to modrý srdíčko, jinak bych jich měl jenom 11 a připadal bych si velice ohrožený na životě. Modrý pavouk. Ten bude dávat hrozně moc damage. Hrozně moc. Já se ho zkusím pošetřit na bose. Akorát se obávám, že to jako nebude přímo úplně na mě. Na co já se ho pošetřím. Vidíte? Už na něco zautočil a už ho tam nemáme. Takže ani přímo se nebudeme moc kouknout, jak strašně velkou damage dával. Jo, opravdu by bylo hustý, kdyby byl item, který by dovoloval, že kamikaze slzy blokujou střely. To by bylo poměrně dost šílený. Další Devil Room. OK. Já si vám tohle, to je větší fire rate a větší damage. Nicméně, Judas's Shadow už si brát nemusím. To je nám úplně k ničemu. Tak, protože já se nechci zbytečně dostávat na žádný životy. Jako tady by to bylo asi ideální patro. A naše mouchy by dávaly opravdu hrozně velký množství damage. Každopádně já jsem tady zničil všechny ty plamínky. Takže už bychom sem nemuseli se vůbec dostat. Vezmeme si Contract from Below. Tak. A půjdeme do dalšího patra. Tak jo. Jdeme sem. Jen tak tak. Málem jsem dostal damage od toho AIDSovínka. Tak jo, zkusíme to tudy, ale chtěl jsem říct, zkusíme to tudy, ale mám takový tušení, že to správná cesta nebude. Koukám, že moje tušení se bohužel vyplnilo. Haha, umři. Nemá šanci. Contract from below, vždycky když vám padne něco na konci pokoje, jako například truhla, nebo klíč, nebo cokoliv jiného, samozřejmě ne item. I když itemy na konci pokoje nepadají, takže je to jedno. Tak vám to padne dvakrát. Cancer mimochodem nám hrozně, wow, hrozně zvýší fire rate. Což Cancer obvykle dělá. Takže to je fajn, doplníme černý srdíčka, o jedno přijdeme. Ale máme Book of Revelations, takže žádný problém. To je opravdu šílený. My dáváme takový hrozně velký množství damage. Až je to skoro neskutečný. A teď jsem teda dostal já damage. Dobrá, nevadí. Ale to byla moje chyba. Já to nemůžu na nikoho hodit. Hop a hop. Bad trip. Ne, budu si muset koupit srdíčko a koupím si tady ty kosy. Proč ne? Sice je to trošku tier delay. Jo, malej tears down. Ale proč ne? Tak vezmeme si Nod Leaf. A zkusíme mu tady dát nějaký penízky. Ale teda radši půjdu pryč. Kdyby to náhodou byl nějaký HP upgrade. Jo, nebyl. Byla to fazole. Tak tu si klidně strč zpátky. Do svý Heinz plechovky. Protože fazoli vážně nechci. Modrá skála. Small rock, že by? Haha, hohoho, to nám zvýší damage a se zpožděním taky, se zpoždění nám taky zvýší fire rate a trošku nás to zpomalí, ale to až teprve potom, co se tyhle dva staty ovlivnějí z něčeho jiného. Takže na to se zatím nemusím soustředit. Hop, hop a hop. Já zase vrátím zpátky světlost, samozřejmě. Už se na to začínám zvykat. Což je dobrý. Co si vezmeme? 10 bomb, asi jo. Vezmeme si i tady ty bad bomby. Ale nemyslím si, že by nám k něčemu byly. Tak, dobrá. To bylo vyloženě tak jenom, že jsem schválně dostal damage. Takže možná bych mohl doplnit to modrý, ale já ho radši doplním z Book of Revelations. Po případě od Dark Bama, který mi určitě brzy daruje nějaký modrý srdíčko. Já vůbec nevidím na svý životy. Sakra. To se mi nelíbí. Nicméně teďka mám plný. Takže si pamatujte, že mám plný životy. Pojď. Jo. A dokonce si je tady budu moct i doplnit. Paráda. Přesně takhle jsem chtěl, aby to prošlo.
protože nám dá zase milion modrých srdcí. Dobrá, dal nám jedno. Já jsem čekal, že to bude ten milion. Jedno mě trošku slomilo. Tak teď mi dá další, ale ne? Jo, jasně. Děkuju. Tak já jsem si možná ten GDC Shadow přece jenom měl použít. Protože to by naší celkovou damage, kterou máme teďka, vynásobilo dvakrát. A to by bylo hodně hustý. Ale já jsem se nechtěl nějak zdržovat tím, že přijdu o těch 9 životů, co máme z té kočky. A navíc jsem to ani pořádně tam udělat nemohl. Protože jsem, myslím, na to neměl dostatek bomb. Tak pojď. Já tě zabiju. Docela jednoduše. To byl super run. Takový velice pohodovej, ale mně se líbil. Nezapomeňte hodit like videu, jako obvykle, pokud se vám líbilo, když třeba lajky normálně nedáváte, tak ho tam koukejte šoupnout, tak mějte odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuju, že jste se dívali a uvidíme se příště. Mějte se.